Čau lidi, vlastně jdem dalšího videa, tady se vole, tady se vole mrvančí hnízd, nebo nevím, vole, jsem tam toho typu, někde to je jedno. Není podstatné. Máme tady na obchutnávku 3 věci. Máme tady ty pačněty. Držku. Tady máme tady ty nějaký prostě kraminky, vietnamská kraminka číslo 1. Vietnamská kraminka číslo 2. A vietnamský tiger číslo 3. No. Tu jsem koupil ještě nevím co. Nějaký koubrekám. Tam kupoval. Za 4 koruny. To je prostě, on si koupí své, vole, já mu tady kupuju do videa, to je jedno, že on utratil 30 korun, já 50, ale. Ne, já 45 vlastně. A z toho 20 má. No nic, jdem to rozdělat, tohle z toho si dáme jako první. Nejsou to ty kuřecí pařáty, které si myslíte, že to jsou. Bohužel už je neměli, ale do příště seženu. Nebojte, dneska mu je brouk. To už není. Ale by the way, jsme tady do píči, ty píšťo. Ty vole. My jsme tady u nádherného kostela. Jsem je dobrý na natáčení. Nádherný 0 z 10. Ne, tě Bůh potrestá. 100 z 10. Bůh tě potrestá. To chrastavský kostel. Ale nikdy nesežeme to lepší, ale tady se musím pomodlit, vyhonit všechno. Pípáme. Tak to nějak to vypadá. Chutná jak barbecue. Teď to chutná jak barbecue. Vypadá to nějak Jako kuřecí pařát. jak kdyby to byla nějaká rukavice. Jako, no, to vypadá jako ten kuřecí pařát, ale není to. Ne, tak 9 z 10. Za to mě... vyfluz, vole. Ne. Jo. Takže moc mi to zrovna nejlíp nechutná. Takový 30. Za mě 10 z 10. Hej. Uvědomuješ si, že to bude muset celý zlobrat, než pojedeme. No, my jsme prasata, hlavně služíme. Já jsem vydal mi popelnice na vietnamský sladkosti. Ty vole, co děláš? Zase tady vole prostě okopáváme. Ty lidi, kdyby něco prodáme Red Bull za 3000. Teď máme tady tu... Ty vole, máma! Tady máme tady... Můj mravenci! Tak budeme podívat, mám vole ty píčo, mrdám. Moje moucha, to je moje žádlo, neskoušej tady vůbec nic. Teď tady máme tohle tu krabinku, vypadá to nějak takhle. To plně bude jiná příchuť toho, co jsme měli. No z nás! Tak tohle. Prý to je lepší, říkáš na to, že vůbec. Já nevím, proč rozdělám tak hodně, neptej se. Je to prostě hodně dobrý. Já to zožeru jak nic, kámo. Zožereš. Já tam. To je za mě mnohem lepší. Za mě ne mnohem, ale mnohem lepší. No, prostě lepší. Za mě 10 z 10. Souhlasíš? Tak? Takových 7 bych tomu dal. Moc nevšímejte si, oni moc kriticejí tu. Ne, mám to, já jsem ti chytil buzerám zde. To kopačku ti to vytrpěl buzno. Hej! Já ti budu budat, já mám důkaz. Blbečku. Máme tady, když tady tím videem bych tě moc... On to zase vyflus! Ne. Jo, to máš druhý, vole, mě zdvá. Ne. Tady máte, tigra máme. Já se zavnu ASMR kanál. Nějaký dětský pitíčko. Co čekáš, když to je nějaký Tiger Energy Drink.
Ruské batíčko. Wild strawberry. Zero sugar. Sukarčáme. Bela čau, čau. To je za mě dost dobrý. Jo no. Já za mě 10. Udělej boom. Boom. Tak na čeho prášť. A musíš na kameře. Udělej takhle sem do toho boom. On ničí památku, ten buze. Což ještě? A teď. Tady víc. Lžička si. To mi taky dost chutná. Give me big. Thank you, my girl. Bon appetit. Bon appetit. Bon appetit. Ona pepík. Tak, ale Co je podle tebe nejlepší? Za mě asi nejlepší. Buď to ten Tiger, anebo tohle. Jedno z toho. Rozhodněte v komentářích, co se vám líbí víc líp vzhledově. Co já nevím prostě. A podle komentářů a když tak napište, co byste chtěli dalšího jako ochutnávku. jako nějakou zemi napište. A zkusme to sehnat. A buď to seženem nebo ne. A nebo to seženeme, anebo uděláme japonskou. A když neřešeme Japonsko, tak uděláme prostě nějakou ochutnávku. No nic, tak se s váma asi pro tohle video loučíme, musíme to nějak natáhnout na 10 minut. Já vím, co udělám. Buď se chce zabít. Já jsem kočka. Ale špatná kočka. To je poznat. Ale nic, bude to vypadat. Kamo, neříkám nic. Vypadá to, že je malej, je to kurva velký. No nic, já se s váma asi pro tu ochutnávku budu loučit, jelikož jsem... Ale my dva ho máme přesný opak. No nic, takže prostě čau.